Já už jsem tady viděl poprvé asi před 30 lety, takže znám to tady a zrovna jsem ráno ještě posílal fotku kamarádovi, že to tady je pořád stejný, jo, tak to. Chábory půlkou patří do Bružce a půlkou k nám do Podbřezí. Takže je to takový opravdu zvláštní a vlastně už i to, že jednou za rok udělají takovouhle akci společně, protože to jsou vidět lidi i z jedné strany, i z druhé strany, tak je to úžasné. Závodu se účastnilo celkem 91 závodníků. Je to zhruba tak průměrná účast, většinou se pohybujeme kolem té stovky. Mezi nejstarší závodníky, nebo nejstarším závodníkem vůbec byl pan Stanislav Doležal z Pardubic, kterému je ctihodných 88 roků. No, dobrý. Počasí bylo skvělý, trošku vítr. Spokojenost, bylo chladno, superový běh. Já jsem ráno vypičoval, včera jsem tady měl brigádu, užil jsem si to do syta, celý běh. Jestli mám být upřímný, nikdo si na tohleto nepomyslí. Ale je to o té pořadatelské tady, mám-li říct, bafuňářské společnosti. Některý mezi námi i ze stára za těch 45 let. Akorát těm mrzí, že při 17. ročníku vytvořený rekord s panem Pešavou, Dukli Praha, od té doby to nikdo nepřekonal, ani se k tomu nepřiblíží. Vítězem se stal Pavel Grigol. Zároveň teď vyhlásíme absolutní vítězskou kategorii žen, abychom měli oba vítěze, a tou se stala Černíková Kateřina. Takže každý závodník, koho přečteme, tak si pak jde vybrat cenu. Určitě, protože 1.1.2027 budeme slavit 150 let hasičů, tak to bude o něčem jiným.